Dobrý den, ahoj. Dneska jsem si vzal čisté montérky, protože nás čeká velká věc. Čeká nás slavnostní otevření ruční dílny. V tom objektu, kde mám dílnu, tak vlastně s pomocí hlavně mýho táty a babičky, tak se mi podařilo zrekonstruovat dvě místnosti. Jedna z nich bude sloužit jako ruční dílna a druhá jako místnost pro povrchové úpravy. Ta ruční dílna bude mít využití hlavně na kurzy a taky jako součást toho projektu té sdílené dílny, který chystám, vlastně když sem někdo přijde si něco vyrábět a nebude chtět pracovat na strojích, tak aby měl možnost být někde odděleně, aspoň teda odděleně tou jednou příčkou od té hlavní části se strojema. Tak já myslím, že se na to můžeme podívat. Já tady slavnostně přestříhnu truhlářskou pásku. A jdem dovnitř. Takže, takhle nějak to tady vypadá. Půjdu tady do rohu. Je tady celkem pět velkých hoblic a jedna malá. Tamhle vzadu je soustruh a u těchto předních dveří pong, který už je plný věcí. A tady ty soustruhy tady jsou zatím tak spíš provizorně odložený. Přijde sem přidělat ještě svěrák na ten pong. A ještě tady samozřejmě nějaký úpravy budou. Za ten soustruh chci udělat takovou velkou desku, kde budou struhy, soustružnický dláta vyskládaný. Tadyhle za tím ponkem tak taky chci udělat desku zase s nějakým ručním nářadím. Ale prostě ta hlavní část už tady je, tak jsem se o to chtěl s váma podělit. Půjdeme se podívat ještě do té druhé zrekonstruované místnosti, což je teda místnost na povrchové úpravy. Už je teda plná věcí, protože zase už jsem se pustil do rekonstrukce další části, takže jsem to musel někam dát. Takže tahle tady ty věci tady pak nebudou, ale jinak ta místnost je zrekonstruovaná, vybílená, je tady nový topení. No a myslím si, že to je jako luxusní prostor pro povrchovky těch našich výrobků. Tak, až bude zrekonstruovaná další část, což je teda teď ta hlavní největší místnost, ta strojovna, do které jsem i koupil spoustu věcí, tak určitě zase z toho nějaký video natočím, nebo nakoupil jsem teď docela dost strojů, tak třeba občas nějakou fotku přidám, abyste věděli, co se tady děje. Jinak tady to je všechno, co jsem chtěl vám dneska ukázat. Takže naschledanou a čus.